Jak to, že byl inženýr Morávek zavražděn kuchyňským nožem, když se jeho mrtvola našla zde v ložnici? Je to záhada, pane komisaři. Dokonale promyšlený zločin. Strážmistře Štrosi, můžete na moment? Vidíte ten nepřirozený sklon paží vůči zbytku těla? Vidím, komisaři. A na jeho vlasek vám nic podezřelého není? To nevím, pane komisaře. Podívejte se pozorně na tu dokonale upravenou pěšinku. Ano. Všechny prameny zčesány jedním směrem. Vidíte to? Ano, vidím. A teď pohleďte sem. A sem. Prameny směřují úplně opačným směrem. Ano. Vidím, pane komisaři Majere, ale to znamená... Ano. To znamená, že... Ano. S mrtvolou někdo manipuloval. Odvlekli ho z kuchyně až sem do ložnice. Ano. Proto ten kuchyňský nůž. Ano. Tahle záhada je vyřešena.